Vyzkoušel jsem největší a nejuniverzálnější robotický vysavač. A dokonce jsem během testování zapomněl, že ho mám doma. Nebojte, hned vám to vysvětlím. Celý to začalo 2 měsíce zpátky. Heavy package, 15 kilo. Tak tomu říkám pořádný robot. Ecovax T30S. Jdeme se podívat. Nějaký návod. A tady to už vypadá jako nástavec na tyčový vysavač. A tohle taky. A další. Podložka pro samotného robota. Tenhle robot má kromě vysávání taky funkci vytírání. A tady se ty mopy čistěj a sušej. To je samotná základna pro toho robota. Už leze. Tyba, to je obrovský. Tady je pak ještě nějaký šuplík a to vypadá, že to je na nástavce, na ten tyčový vysavač. Hej, to je chytrý. Tyhle krabice je samotný robotický vysavač a taky ten tyčový. Open from here. Ty brudo. To je jako když rozděláváte Lego. Koukněte se na těch dílů. Štětečky na vysavač. Napájecí kabel. Ten ruční vysavač. Máčknu. A jedem. Jeden nástavec. Druhý. Třetí. Tam dole mám ještě jeden. A na závěr samotný robot. Klikejte na to. Ecovax T30S. Ze spodu má 2 rotační mopy. Kolečka, kartáč. A nahoře potom samozřejmě kapličku slider senzorem. A hele, sem přijde kartáček. Ty mopy drží pomocí suchýho zipu, takže případně z toho můžete sundat a dát třeba do pračky. To je taky fajn. To je fakt dobrý. Takže teď si ukážeme kompletní sestavu, co všechno v té krabici bylo. Robotický vysavač, tahle obrovská základna, včetně ručního tyčového vysavače, tomu 2 takovéhle tyče, které asi můžete nacvaknout na sebe. Jo, krása. Pokud se nepletu, tak tohle bude držák na tu tyč. Hej, to je chytrý, takhle to tam nasadím a tyč si potom můžu zacvaknout takhle ze strany a mám to všechno pohromadě na té stanici. Tady do toho šuplíčku pak můžu dát jeden, druhý a třetí nástavec. Dobrčit, to se mi líbí. Jak je to krásně kompaktní prostě v té jedné krabici. OK, je to velký, co je pravda, ale všechno má svoje místečko. To je něco pro lidi, jako jsem já. Poslední věc je tahle ta podložka pro vysavač, která patří sem dovnitř a tam se potom samotný vysavač zaparkuje. No a to je komplet. Tohle všechno najdete v balení. A teď se jdem podívat, jak to funguje v reálu. Tak tohle bylo moje první setkání s Ecovax D-Bot T30S Combo Complete. Věděl jsem, že to bude velký, ale stejně mě to překvapilo. Pokud nad podobným řešením budete přemýšlet, tak počítejte s tím, že na to potřebujete prostor. Ale když ho najdete, odměna není vůbec špatná. V jedné krabici dostanete takřka kompletní úklidový systém s robotickým vysavačem, který zvládne taky skvěle vytírat, solidní ruční vysavač na drobnější úklid a dokovací stanici, která všechno udržuje čistý a 100% připravený na práci. Za mě skvělá kombinace. Odkaz na všechny produkty najdete jako vždycky popisku videa. Ruční vysavač je poměrně malej, ale výkonu má dostatek. Vysávali jsme s ním hlavně koberce s dalším vlasem pomocí rotujícího kartáče a místa, kam se robot běžně nedostane. Na to se perfektně hodí celkem 4 různý nástavce, který v balení najdete, takže v pohodě vysájete podlahu, úzký prostory, prach nebo gauč. Ergonomicky je příjemný, váží jen 1,2 kg, má 2 stupně výkonu, samostatný HEPA filtr a jednoduchý displej s ukazatelem baterky. Největší překvapení pro mě ale bylo, když jsem ruční vysavač vrátil po práci do dokovací stanice. Ta si totiž dokáže sama otevřít zásobník vysavače a vyprázdnit ho přímo do sáčku ve stanici. Prostě wow. Dokonce ani ruční vysavač nemusíte vysypávat zvlášť. Stanice se o to postará sama. Celkově se jedná o hodně praktickou dokovací stanici. Jasně, je velká, ale Ecovax využívá každý centimetr. Kromě místa pro ruční vysavač má taky držák na tyčovej nástavec, šuplík pro další 3 nástavce, zásobníky na čistou a špinavou vodu, samostatný sáček pro vysypání vysavačů a samozřejmě základnu pro robota. Pro robota, který mě ve spoustě věcech příjemně překvapil. Mimochodem, zkontrolujte, že už odebíráte můj YouTube kanál, protože jedině tak vám neutečou žádný nový videa. A pokud mě ještě nesledujete a líbí se vám můj obsah, budu moc rád, když si přihlásíte odběr. Třeba se nám do konce roku podaří překonat 200 000 odběratelů a to zvládneme jedině společně.
T30S je jednoduše jeden z nejlepších robotických vysavačů, který doma můžete mít. Má jeden z nejvyšších výkonů vysávání na trhu, rotační kartáč a dokáže uklidit perfektně nejen tvrdý podlahy, ale taky koberce. Rotující kartáček se spolehlivě dostane až do rohu a jedna věc mě tu totálně odrovnala. Doma máme neuvěřitelné množství dlouhých vlasů. A asi chápete, že to nejsou moje vlasy. Jsou od Jíti. A popravdě nechápu, jak je možný, že s tím množstvím vlasů všude jsem plešatý já a ne ona. Dlouhý vlasy se na robotický vysavače namotávají snad úplně všude, ale o to větší bylo moje překvapení, když jsem po 2 měsících T30S zkontroloval. Žádný vlasy na malém kartáčku, na předním kolečku a jen pár vlasů úplně na okraji velkého kartáče. Ecovax to označuje jako technologii Zero Tangle a upřímně mi úplně jedno, jak se jmenuje, ale funguje to perfektně. Perfektně funguje taky funkce vytírání pomocí 2 rotačních mopů. Jsou vyrobený ze speciální tkaniny, dokážou tlačit na podlahu silou až 6 N a poradí si v pohodě i se zaschlýma nečistotama. V dokovací stanici si robot doplní nádrž s vodou a je ready. Jeden z mopů dokonce umí vyklopit rameno ven tak, aby dokázal uklidit v rozích nebo při okrajích a funguje to skvěle. Robot má taky automatickou detekci koberce a sám zvedne mopy 9 mm vysoko, aby koberec nebyl mokrej. No a když úklid dokončí, odjede automaticky zpátky do stanice, kde se oba mopy vyperou čistou horkou vodou, špinavá voda se uloží do vlastního zásobníku a speciální senzor nečisto dokonce pozná, jestli jsou mopy fakt čistý. A když jo, vysuší je ještě horkým vzduchem. Tomuhle říkám skutečně bezúdržbovej robotický vysavač. Sám vysaje, vytře, vysype se a ještě vypere mopovací utěrky, včetně sušení. Nemusíte se o něj prakticky vůbec starat. Vodu na vytírání jsem doplňoval 1 za 3 týdny a sáček na nečistoty jsem za 2 měsíce každodenní práce ani nezaplnil. A pobavila mě ještě jedna funkce, když se D-Bot T30S pohybuje po bytě. Dokáže překonat více než 2 cm prahy a dělá to zajímavým způsobem. Když detekuje takovou překážku, tak si trochu couvne a prostě to pošle plnou rychlostí přes ten prach. Normálně to jumpne. Když jsem to viděl poprvé, tak jsem koukal jak blázen. Jediná věc, se kterou jsem měl trochu problémy, je mobilní aplikace, pomocí které celý vysavač ovládáte a nastavujete. Skrz ní pošlete vysavač nejdřív zmapovat váš dům nebo byt, což robot zvládá skvěle. Využívá k tomu mimo jiné LiDAR senzor na horní straně, který je užitečný taky při samotném úklidu, protože robot díky tomu přesně ví, kde se v jaký okamžik nachází. Má taky skvělou funkci detekce překážek a cizích objektů pomocí laserového 3D mapování. Takže třeba nesežere ponožku, kterou zapomenete na zemi vy, nebo dáreček od vašeho domácího mazlíčka. Jednou se nám sice stalo, že robot sežral kabel od nabíječky, ale to bylo nejspíš proto, že byl nešikovně schovaný za hranou koberce. V aplikaci je pak spousta užitečných nastavení. Třeba možnost poslat vysavač nejdřív vysát koberce před vytíráním. Pak třeba nastavení různých zón na mapě, kombinace výkonů, vysávání a vytírání, nebo vlastní hlasový asistent pro základní ovládání. Nefunguje špatně, ale osobně jsem si vysavač radši přidal do svojí chytrý domácnosti a hlasem ho ovládal normálně přes Google. Nicméně, s čím jsem měl v aplikaci problém, bylo rozdělení místností. Když totiž robot zmapoval celý byt, tak nám spojil kuchyň, chodbu a obývák do jedné velké místnosti. To by samo o sobě nemusel být problém, jednoduše místnosti rozdělíte. Jenže z nějakého důvodu mi nešlo udělat řez ve dveřích z kuchyně do obýváku. Aplikace pořád házela chybu a nakonec jsem musel celý tenhle prostor rozřezat asi na 10 menších místností, abych konečně udělal řez v tom správném místě. A pak zbytek postupně pospojoval. Nadával jsem u toho jak špaček asi 30 minut, ale naštěstí to byl jediný zádrhel a pak všechno běželo naprosto perfektně. Dokonce tak perfektně, že jsem doslova zapomněl na to, že doma máme nějaký vysavač. Nastavil jsem si totiž automatický úklid na každý den v 7 ráno, takže když kolem 8 vstáváme, vysavač už je dávno zpátky ve stanici. Při uklízení je neskutečně tichý, takže o něm vůbec nevíme. A dokonce i dokovací stanice během mytí a sušení mopů nedělá žádný výrazný hluk. Spíš si tak potichu šumí v pozadí. A tak jsem jeden večer seděl doma a říkám si, že už jsem dlouho neviděl robota.
Šel jsem proto zkontrolovat, jestli na něj zasekli někde pod skříní nebo tak, ale byl normálně ve stanici a když jsem se podíval do aplikace, tak každý den odvedl svoji práci bez jediný chybový hlášky. Za celý dva měsíce mi hodili jenom jednu chybu, když sežral ten kabel, dvakrát jsem doplňoval vodu na vytírání a jednou vylíval nádrž se špinavou vodou. Dokonce ani kartáč nebo prostor vysávání nebyly špinavý od toho, že by robot vysával vlhkost z vytírání. Zkrátka po něm nezůstává žádná kaluž vody, vytírá krásně dohladka a zůstane to jenom lehce vlhký a za pár minut je to komplet suchý. O robotickém vysavači Ecovax D-Bot T30S Combo Complete tak nemůžu říct nic jiného, než že jsem o něm během dvou měsíců vůbec nevěděl a přitom bylo doma pořád uklizeno. A to je asi to nejlepší, co o robotickém vysavači můžete slyšet. Co myslíte? Odkazy jako vždycky najdete v popisku videa a já vám moc díky, že jste sledovali moje dnešní video. Já jsem Vojta Dalekorej a jestli se vám dnešní video líbilo, tak dejte like, sdílejte ho a nezapomeňte přihlásit odběr, aby vám neutekly žádný nový videa. Tlačítko máte tady pode mnou. Tak ahoj příště.